Takže obsah prezentace, budou tam nějaké obecné principy úpravy vod, dále vlastně nejčastější problémy pitné vody a její odstraňování, dále nějaké metody pro úpravu vody v domácnostech, ať už je to studniční nebo voda z vrtu, a dále nějaké úpravy vody i pro průmysl, ať už se jedná o technologickou vodu, demineralizace nebo úprava na parametry pitné vody. Takže obecné principy, mezi ně se dají zařadit například koagulace, flokulace, sedimentace, dále je to filtrace, nějaké mechanické filtry na odstranění vlastně nerozpuštěných látek, hrubých nečistot, dále jsou to membránové procesy, a kam můžeme zařadit reverzní osmózy, ultrafiltraci, nějakou nanofiltraci, ionexové technologie, určitě změkčení vody, dále je to selektivní ionexy například pro odstranění mědí a zinku, dále je to adsorpce, kam můžeme zařadit například filtraci přes aktivní uhlí. Filtraci přes aktivní uhlí odstraňujeme například chlorované látky, dále můžeme odstranit nějaké organické znečištění, dále je to odplynění, což je vlastně snížení obsahu buď kyslíku, radonu, sulfanu ve vodě, a dále klasické chemické principy, fyzikálně chemické, jako je oxidace a redukce, kde odstraňujeme vlastně železo, chlorací vody, ozonizaci, můžeme zde zařadit UV záření vlastně pro snížení mikrobiálního znečištění. Nejčastější problémy s pitnou vodou, určitě bakteriologické znečištění, které je vlastně největším problémem ze zdravotního hlediska. Základními metodami této dezinfekce můžeme zařadit například chlorací, dále ozonizací a nebo právě dezinfekci UV zářením. Teďka bychom si jednotlivé metody trošku popsali a řekli jejich vlastně výhody a nevýhody. Takže chemické metody, kam zařazujeme chloraci, je to vlastně nejstarší a nejběžnější způsob dezinfekce vody. Do vody můžeme dávkovat jak plynný chlor, tak například chlornan sodný, anebo chlordioxid. Chlornan sodný vlastně dneska běžně využívaný buď chemický, nebo se dá do vody dávkovat i vlastně roztok sava, což se sice jako nedoporučuje, ale ty koncentrace toho chlornanu jsou tam obsaženy, takže se využívá jak pro dezinfekci studen, tak i pitné vody. Nutné u dezinfekcí je dodržet dobu držení, což se zabezpečuje buď nějakou akumulační nádrží nebo reakční nádobou, po případě pískovými filtry. Záleží vlastně na technologii, která je použitá na úpravu vody. Většinou se dodává, že doba zdržení musí být alespoň 2 minuty na to, aby došlo k nějakému vlastně omezení a zničení bakterií. Problémem dávkování chloru do vody může být vlastně vznik trihalogen metanu, což je nežádoucí látka, jsou to chlorované organické látky. Můžou ve vodě vzniknout za přítomnosti například amonit iontů, kdy se využívá ve vodě i takzvaná chloraminace vody. Chloramin zabezpečuje následnou dezinfekci, ale může opět dojít ke vzniku právě těchto trihalogen metanu. Chlornan má vyšší oxidační účinky než chlor, čehož se hodně využívá například při zranění železa a manganu, jakoby před oxidace před pyroxovými filtry. Chlordioxid má vyšší oxidační účinky, problémem je však stabilita. Většinou se dodává buď práškovém a roztok si musí každý namíchat doma, což pro nějakou údržbu je opět náročnější, a až posléze vlastně se dávkuje do vody. Ale chlordioxid má tu výhodu, že nedochází vlastně ke vzniku právě těchto trihalogen metanu. Dále je to ozonizace vody. Ozon je vyráběn pomocí tzv. Generátoru ozonu. Tím pracovním médiem, ze kterého se vlastně ozon vyrábí, může být více. Může to být kyslík, popřípadě vzduch.
vzniká vlastně na bázi nějakého tichého elektrického výboje. Je ovšem není příliš stabilní, proto se nedá skladovat a většinou se vyrábí přímo na místě spotřeby. Problémem je zdravotní závadnost ozónu. Při vyšších koncentracích ozónu nebo například při úniku ozónu může dojít k tomu, že může dojít vlastně až k otravě, což už se v historii párka na pár úpravách dokonce stalo. Dále je tu UV dezinfekce, což vlastně je nechemická metoda, velice hodně využívaná, kdy vlastně dochází k dezinfekci vlastně na základě fotochemické změny, kdy dochází k rozkladu dioxidu nukleové kyseliny v bakteriologickém oživení, kde dochází k inhibici a následnému odstranění. Je to při nějaké vlnové délce, řekněme, okolo 260 nanometrů. Velkou výhodou UV dezinfekce je to, že do vody není dávkována žádná chemie. Ovšem musí se dodržet pár postupů, musí být odstraněn zákal vody, zaručen dostatečný odtok vody přes záření a tak dále. Největší nevýhodou UV záření je možnost sekundární kontaminace vody bakteriologickým znečištěním. Při použití chloru se většinou využívá toho, že se nechávají zbytkové koncentrace okolo 0,2 mg na litr toho chloru, aby byla zaručená dezinfekce i vlastně do místa spotřeby. Když použijeme UV lampu, tak by mohlo dojít k nějaké kontaminaci, řekněme, v potrubních systémech nebo dále v systémech v místě odběru vody. Dále do těch úprav vody samozřejmě patří nějaká mechanická úprava, ať už je to separace gravitační, buď otevřené filtry atmosférické, nějaká sedimentace. Filtrace může být hrubá, bariérová anebo jemná hlubinná. A samozřejmě jsou určité velikosti té filtrace. Mezi filtrací se zdají zařadit i membránové technologie. Podle velikostí se pak vlastně ty filtrace odlišují na makro, mikro, ultra, nano a až teda reverzní osmózu. Dále zde vidíme jednotlivé vlastně principy těch filtrací. Je to filtrace bariérová, což je vlastně filtrace buď na sítech nebo disková. A dále je to hlubinná filtrace, kam můžeme zařadit vlastně polypropylenové vložky, jednomikronové, pak jsou to pětimikronové sáčky například. A dále to může být filtrační písek nebo po případě aktivní uhlí. Dále je tu dneska hojně využívaná technologie, což je odstraňování vlastně tvrdosti vody. Tvrdost vody se odstraňuje na Ionexových filtrech za pomocí vlastně katexové pryskyřice, kdy dochází k výměně vlastně vápenatých jontů za jonty sodíku, které vlastně nevytvářejí tvrdost vody, ať už jsou to inkrusty síranů nebo hydroxidů. Tvrdost vody vlastně má samozřejmě negativní vliv na domácí spotřebiče, ať se jedná o boiler nebo následně o nějaké kondice varné a další vybavení, samozřejmě plus skvrny v koupelnách, na stěnách a tak dále. Ve vyhláškách je však daná doporučená hodnota pro parametry pitné vody, která je 2 až 3,5 mmol na litr. Například brněnská voda má vodu docela hodně tvrdou, okolo těch 3,5 mmol uvádí. Dále jsou to zvýšené koncentrace železa a manganu. Vlastně dle limitu vyhlášky 252 o pitné vodě koncentrace železa jsou maximálně 0,2 mg na litr, koncentrace manganu do 0,05 mg na litr. Železo způsobuje rezavé skvrny, voda má svíravou chuť, mangan naopak je vlastně taková černá, řekněme, mazlavá hmota, která může zalepovat jak už filtry, po případě další vybavení až ucpání vlastně potrubí. Zhoršují ty organoleptické vlastnosti, což je vlastně chuť, hodně ovlivňují barvu vody. Dále, jak se odstraňují? Odstraňují se vlastně buď koagulací, dávkováním různého koagulačního činidla,
zvýšením pH dojde k odstranění, při pH okolo 8 železo a mangan začne samostatně nějak vypadávat z vody. Využívá se tady, jak už bylo zmíněno, ta předoxidace chlornanem sodným, který napomáhá k odstraňování vlastně znečištění železa a manganu následně buď na pískových nebo pyroloxových filtrech. Nejčastěji se využívají pyroloxové filtry, může to být dále náplně DIRM, dále může být preparovaný písek například manganistanem draselným. Dalším využívaným hojně prostředkem je například odstranění zápachu, organického znečištění a volného chloru, kde se využívá aktivní uhlí, což je vlastně vysoce porézní látka, která se skládá z nějakých grafitových destiček, má velice nízkou porozitu a funguje vlastně na bázi určitých kanálků. Je to velice jakoby hlubinná filtrace, odstraňuje až do nějaké velikosti 2 až 50 nanometrů. Se zvyšující se kontaktní dobou v tom aktivním uhlí může docházet i k odstranění nežádoucích organických látek, například již zde zmíněný trihalogen metanu, ale tam musí dojít době zdržení až 20 až 30 minut, což samozřejmě závisí na dimenzi filtru. Pro návrh systému je samozřejmě nutné počítat s určitou filtrační rychlostí, což se netýká pouze filtru s aktivním uhlím, ale dále i pyroloxových filtrů, pískových filtrů. Nesmí se zapomenout na praní filtrů, který většinou vyžadují vyšší průtok, než který je používán při filtraci. Dále jsou to, dají se sem zařadit i další technologie právě pro ty domácnosti. Dnes už se využívají i reverzní osmózy pro vody, které mají vysokou vodivost, protože vodivost nějakýma jontovými technologiemi se, řekněme, špatně odstraňuje. Může se odstraňovat na mixbedech, ale následně pokud použijeme například změkčení vody pro vodu, která má vysokou vodivost, tak tu vodivost nesnížíme, protože tam dochází k výměně vlastně jednotlivých jontů, takže my část jontů odstraníme, ale část jontů vlastně do vody dáme. Takže když má voda vysokou vodivost, tak zpravidla nezbývá nic jiného, než použít reverzní osmózu. Dá se v dnešní době použít centrální reverzní osmóza. Hodně se potkáváme s tím, že vlastně demineralizovaná voda není pro tělo zdravá, není vhodná, ale při návrhu systému je nutné počítat s nějakou recirkulací vody, nějakým bypassem, kdy voda demineralizovaná je ředěná s vodou surovou tak, aby dodržovala určité parametry pitné vody, jak z hlediska doporučených hodnot pro mineralizaci, tak samozřejmě nepřesahovala ty hodnoty, které jsou dané vyhláškou. Dále se používají dneska i podřezové reverzní osmózy, které jsou o mnoho levnější, řekněme. Tam je problém avšak s tím právě domícháváním té vody, protože ta podřezová reverzní osmóza pracuje s určitým tlakem a dozvěduje se tlakem vody z řádu, takže je těžké, řekněme, nastavit nějaké řezání té vody, protože ty tlaky, pokud jsou různé, tak samozřejmě odladění toho systému je docela komplikované. Teď už něco z těch realizací, takže realizace například v hotelu Čeladenka, kde se jedná o odstranění právě železa a manganu. Vidíme mechanickou předfiltraci diskovým filtrem azut, následně dávkování dezinfekčního činidla chlornanu sodného, které nám opět pomáhá při oxidaci, a další následně filtr na pyroloxový na odstranění železa a manganu. Dále jsou to nějaké metody úprav vody vlastně pro průmysl, kde se hodně využívají nějaké membránové procesy, ať už je to vlastně reverzní osmóza, nanofiltrace, může se využívat dneska už elektrodialýza, ty technologie hodně postupují dál, takže elektrodializační nějaké systémy na úpravu vody už se taky posunuly. Ta voda se pak dá snížit vodivost na mnohem nižší parametry, například zvládne samotná reverzní osmóza. Rozdělení vlastně těch membránových procesů rozděluje se na základě nějaké velikosti poru, kdy vidíme, že ultrafiltrace 3 až 50 nanometrů, nano,
1 až 3, následně reverzní osmóza až do nějakých řádů mikrometrů. Zde vidíme, jaké technologie dokáží nahradit, zadržují ultrafiltrace, například víry a bakterie, nanofiltrace může odstranit různé pesticidy, což jsou vlastně nějaké organické látky už vyšší, řekněme, rozlohy nebo složitějších řetězců, a reverzní osmóza může odstranit až jednomocné jonty nebo rozpuštěné látky. Zde je pouze ukázka vlastně jednotlivých metod a velikostí částic, které dokážou odstranit. Takže vidíme, že reverzní osmóza dokáže odstranit až vlastně kationty a anionty kovů, což nezvládne například ultrafiltrace, a na využití vlastně ultrafiltrace pro odstranění nějakých virů je zase zbytečné použít reverzní osmózu, když měla použít systém ultrafiltrace. Samozřejmě vždycky záleží na parametrech stupní vody. Zde už nějaké příklady realizací. Tohle například byla realizace reverzní osmózy v Bosně a Hercegovině, která byla realizovaná společně s firmou Manumo. Dále je to úpravna vody pro Primus, což je vlastně výrobce praček, kde my jsme realizovali úpravnu, která fungovala ve zkušebně, kde oni jednotlivé pračky testovali, jejich funkčnost, a vlastně tu vodu pak sbírali do jímky špinavé vody, následně filtrovali přes náš systém, který zahrnoval diskovou filtraci, dále filtraci přes sklo, jedná se o drcené sklo, které má vyšší účinnost, jak filtrace přes písek, snižuje vlastně na nižší, řekněme, porozitu, a funguje to velice dobře, to filtrační sklo. Byla to vlastně naše první instalace tady téhle technologie, a dále filtrace přes jednomikronové svíčkové filtry. Krom toho, že vlastně ušetřili velké množství vody, která samozřejmě tou recirkulací zachovávají, tak využili i ušetření energii na teple, protože vodu pro ty pračky předehřívají, a tím, že ji recirkulují, tak nemusí vodu ohřívat, řekněme, z nějakých 10 stupňů na 25, ale vlastně voda po úpravně už má nějakých třeba 20 stupňů, takže ten dohřev je ekonomicky mnohem výhodnější. Zde vidíme na levé fotce vlastně dva filtry s filtračním sklem, uprostřed disková filtrace a opět pohled na systém z jiné perspektivy. Zde je realizace úpravní vody v Karlových Varech, Březové, kde jsme realizovali membránovou úpravnu vody, ultrafiltrační, počet modulů 288 kusů, každá z těch membrán má plochu 70 m čtverečních, kdy navrhovaný průtok vidíme, že je obrovský, 320 litrů za vteřinu, momentálně průměrný průtok, řekněme, před úpravnou je nějakých 210 litrů za vteřinu. Zde vidíme technologické schéma s uspořádáním jednotlivých modulů, nahoře dávkovací systém chemie, už se jedná o biocí, korekce pH, a tak dále, takže vidíme, že ten systém je docela složitý, je to docela složitá realizace. Dále úpravna vody pro prádelnu Chryštof, kterou jsme realizovali zde v Brně, jedná se o úpravu vody z vrtu, kdy původně využívali, řekněme, vody z řeky, rozhodli se vybudovat si vrt a následně využívat vodu z vrtu právě pro provoz celé prádelny. Využívají jak změkčené vody, tak demineralizované vody, což má za následek samozřejmě šetření toho systému, ať už je to systém tepelných výměníků nebo zanášení různých praček. Také došlo ke snížení spotřeby vody, čímž pádem i snížení nějakých pracích prostředků přepočtu na kilogram prádla. Technická data, celkové množství upravené vody je 18 m krychlových za hodinu. Zde vidíme vstupní koncentrace, železo 0,6 mg mangan, 0,2 tvrdost, vodivost okolo 1000 mikrosiemensů na centimetr
A výstupní hodnoty jsou vlastně nulové koncentrace jak železa, manganu, tak tvrdosti a vodivost do 30 mikrosiemens. Zde již je technologické schéma úpravní vod. Vidíme, voda z vrtu je čerpána do místnosti s úpravnou vody potrubím, řekněme, o nějaké délce 70-80 metrů. Na začátku systému je disková filtrace s porozitou 130 mikrometrů, dávkování chemikálií, dávkování chlornanosobného pro dezinfekci a samozřejmě, jak už bylo zmíněno, jako oxidační činidlo pro odstranění železa a manganu. Reakční nádoba s nutnou dobou zdržení, následuje sestava 4 pyroloxových filtrů, kde je odstraněno železo a mangán. Voda z pyroloxových filtrů jde na změkčovací filtry, které jsou v duplexním systému, což znamená, že voda teče přes jeden katex, každý je navržený na nějakých 100 kubíků vody do změkčení. V případě, že jeden přejde do regenerace, okamžitě zastupuje druhý filtr a filtrace je vlastně kontinuální. Voda změkčená jde do 2 10-kubíkových nádrží, odkud je čerpána jak do systému, tak následně na systém další úpravy vody, a to jsou 5-mikronové filtry, filtry s aktivním uhlím, kde dojde k odstranění vlastně chloru, který má nežádoucí vliv na membrány reverzní osmózy, následují 1-mikronové filtry a stanice reverzní osmózy s výkonem 12 kubíků za hodinu. Opět nádrž 10-kubíková demineralizované vody, následně automatická čerpací stanice demineralizované vody jak do systému pro prání, tak do kotelního systému. Zde vidíme místnost vlastně úpravny před realizací a následně úpravnu jako takovou po realizaci. Na fotce nahoře jsou vidět právě 130 mikronové filtry, které jsou prány automaticky na základě tlakové ztráty, reakční nádobu a systém 4 pyroloxových filtrů. Na fotce vidíme sestavu duplexních změkčovacích filtrů a 2 nádrže pro změkčenou vodu. Na fotce nahoře vidíme filtry s aktivním uhlím, vlastně na obou fotkách jsou filtry s aktivním uhlím a filtry a reverzní osmóze. Reverzní osmózu. Na spodní fotce jsou za reverzní osmózou vidět vlastně tuby, které obsahují baterii svíčkových filtrů, které odstraní vlastně znečištění do toho právě 1 mikrometru. Další takovou realizací, kterou jsme dělali tento rok, je například realizace pro razící technologii TBM na modernizaci trati Plzeň-Rokycany, ražení tunelu Ejpovice. Zde odstraňujeme vlastně mechanické znečištění do velikosti 30 mikrometrů za použití diskových filtrů a následně je systém pískové filtrace. Kapacita té úpravny je 140 metrů krychlových za hodinu. Vlastně tam voda čerpána z řeky a voda se využívá na skrápění a nachlazení toho razícího štítu. Do vody jsou samozřejmě dávkovány určité chemikálie, také jedná se o korekci pH, dávkování biocidů pro zajištění bakteriologické nezávadnosti, aby nedocházelo k zarůstání řas někde buď v systému čerpání vody nebo i na tom razícím štítu. Dále je to inhibitor koroze a dávkování antiskalantů. Na obou technologií, jak na prádelně, tak vlastně na této technologii máme vizualizaci, což znamená, že můžeme kontrolovat celý systém z počítače, kdy vidíme jednotlivé věci, co právě nastávají, který filtr, které čerpadlo je v provozu a tak dále, což pomáhá i v případě vzniku nějaké výpadky systému nebo něčeho takového, kdy můžeme hned reagovat a vidíme, kde nastala chyba právě v tu danou chvíli. Zde už opět fotky z realizací, řekněme, že úpravna je kontejnerová, ta délka té úpravy vody je vlastně po dobu toho ražení, což se předpokládá nějaké 2 roky do ukončení toho tunelu.
nahoře sestava pískových filtrů, dole dávkování právě zmíněných chemikálií. Zde vidíme diskou před filtrací, která vlastně zajišťuje ochranu řídících jednotek pískových filtrů, zároveň zajišťuje, řekněme, snížené zanášení právě těch pískových filtrů právě svou vyšší porozitou, kterou se opět automaticky na základě tlakové ztráty, kdy dochází k vybrání vlastně jednoho filtru a následně se pere i ostatní. Zde již pohled vlastně na celou úpravnu, krom vlastně dávkování chemikálií, které nebudem například. Zde vlastně systém elektřízení, vpravo je to systém vlastně solenoidových ventilů, které fungují na, které ovládají vlastně membránové ventily v kompletní vlastně technologii, kdy jednotlivé větve jsou zavírány právě tlakem vzduchu. Dále to je například úpravná vody pro rodinný dům Bilanka v Kutné Hoře, kde parametry vstupní vody se vykazovaly vysokou tvrdost, dusičnany, bakteriologické znečištění, koncentrace manganu a následně i vysoké koncentrace arzenu. Úpravná vody je dimenzovaná vlastně na nějaký půl kubíku až jeden kubík za den. Většinou se na rodinné domy právě počítá okolo 100 litrů, 120 litrů na osobu na den, kdy ta úpravna se skládá z pyroloxového filtru pod odstraněním právě manganu a dále je to snížení tvrdosti na katexovém filtru, bakteriologické odstranění bakterií vlastně dávkováním, kdy dochází v těchto systémech už na základě dávkování chemie na základě průtoku. Což znamená, že při vyšším průtoku průtokovně posílá impulzí dávkovacímu čerpadlu, aby zvýšilo dávku a samozřejmě naopak. Je to mnohem lepší ten systém, víc automatizovaný, není o tolik dražší než samotné dávkování a nedochází nějakým výkyvům zbytkových hladin vlastně chloru ve vodě. A dále je to odstranění samozřejmě arzenu na filtru z náplní běh. Ten je tam dimenzován asi na nějaké 4 roky, poté musí být výměně náplně, nelze tento filtr vyprat. Zde vidíme pouze vlastně 4 filtry v fázi předrealizace, kdy dochází vlastně ke smontování té úpravny jako takové na základě nějaké prostorové dispozice již u nás. A po příjezdu na místo se tento systém pouze dopojí a zprovozní, což je vlastně jednodušší jak na instalaci, kdy máme veškerý dostupný materiál a vybavení pro instalaci vlastně u nás dostupný a samozřejmě se šetří čas i na místě. Dále to úprava vody i v zahraničí, například v Zeleném Osijeku, v Chorvatsku, v ekocentru Zlatá Greda, kde bylo odstraňováno vlastně železo, mangán, amonion, ty a organické znečištění, následně i také samozřejmě dezinfekce vody. Jedná se o elektrofarmu, takže ta dezinfekce tam byla hodně důležitá, bylo tam vysoké bakteriologické znečištění. Koncentrace železa vysoké okolo 6 mg, dávkování vlastně bylo klornanů, zvýšení pH a dávkování manganistanu pro odstranění právě železa a manganu. Zde vidíme opět předmontáž u nás tady v České republice do rámu a následnou expedici do Chorvatska, kde opět došlo pouze k dopojení systému a zprovoznění. Nalevo vidíme systém dávkovacích čerpadel, napravo na fotce vidíme sestavu reakční nádoba 3 pyroloxové filtry. Zde vidíme už instalaci přímo v Chorvatsku, dopojení dávkovacích čerpadel, vstřikovacích trysk a na fotce vpravo vidíme vzadu jednokubíkovou akumulační nádrž, sestavu právě pyroloxových filtrů s reakční nádobou a z akumulační nádrže voda čerpána přes aktivní uhlí pro odstranění zbytkového vlastně chloru organického znečištění domácí vodárnou do systému. Úprava je opět samozřejmě plně automatická, nastavení řídících jednotek ani filtrů při zvýšení spotřeby, dočerpání, dotlakování systému
to už je dneska vlastně docela standardní věc na manuální filtrace. Už dneska hodně lidí ne zanedřelo, ale nemá čas myslet na praní filtru, tak je jednodušší nastavit řídící jednotku a ona se vlastně sama stará o vyprání celého systému. Tak to by bylo pro dnešek ode mě všechno. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Doufám, že se v budoucnu uvidíme. Po případě, pokud budete v Praze na výstavě Vodka teďka, tak vás rádi uvítáme na našem stánku, kde vám na cokoliv odpovíme. Pokud máte nějaké dotazy, tak se klidně ptejte teďka, nebo jsem k dispozici na telefonní čísle nebo na mailu, můžete se na mě klidně obrátit, rád vám poradím. Takže děkuji ještě jednou a přeji příjemný zbytek dne.